Chcete žít v zemi, která je neustále řízená z vyšších pater, z Bruselu? Zemi, která si nemůže sama rozhodovat o to, čím chce platit? Zemi, která si sama nemůže rozhodovat o tom, jaké jídlo k sobě přiveze? Zemi, která si nemůže rozhodovat o tom, kdo v ní bude a nebude žít? Zemi, která si nemůže sama střežit své hranice? V zemi, která si nemůže sama suverénně rozhodovat o své zahraniční politice? V zemi, která nemůže svým občanům prodat energie, která sama vyrobí? Jmenuji se Matěj Gregor a jsem předseda spolku Odchod.eu. Už 3 roky sdružujeme po celé republice stovky lidí, kteří nejsou spokojeni s politikou Evropské unie. Bojujeme za to, aby se v České republice neplatilo eurem, aby Česká republika nezakazovala spalovací motory, aby Česká republika byla suverénní, nikým neřízenou, svobodnou zemí, ve které neexistuje cenzura a kterou neřídí desítky tisíc nikým nevolených úředníků v Bruselu. Líbí se vám taková myšlenka taky? Přidejte se mezi nás. Vyplnění přihlášky to zabere 2 minuty a poté se můžete po celé republice zapojovat do našich akcí, diskuzí a společně s námi tvořit velkou občanskou společnost, která vyvede Českou republiku z Evropské unie a která z České republiky udělá svrchovaný stát. Za počítačem nic nezměníme, ale pokud se spojíme a bude nás hodně, můžeme Českou republiku změnit k lepšímu. Přidejte se k našemu spolku a staňte se členy největší euroskeptické komunity a můžete se po celé republice zapojovat do aktivit, organizací a seminářů, které pořádáme. Moje jméno je Matěj Gregor, jsem předseda Odchod.eu a těším se, až vás přivítám v našich řadách.